Na poslední adventní neděli připravilo město Karlovy Vary, KV Arena a Karlovarský symfonický orchestr netradiční vánoční koncert. Pořadem provázela Marcela Augustová a Petr Čimpera. Za doprovodu Karlovarského symfonického orchestru pak vystoupila zpěvačka skupiny Monkey Business Tonya Grace, zpěvák Martin Chodůr a solista státní opery Richard Samek. Nápad vznikl velice jednoduše. Na politickou objednávku z představitelstva města vyšla idea, aby KV Arena a Karlovarský symfonický orchestr před Vánoci uspořádal nějaké pěkné setkání pro karlovarské občany a v podstatě do konce prázdnin vznikla první varianta té dramaturgie a celého tohoto projektu. Dnešní vánoční koncert je společnou iniciativou KV Areny a Karlovarského symfonického orchestru. Ta myšlenka obsahová, ta vzešla od ředitele KSO Šimona Kaňky, který dosáhl toho, že sem přijela Tonya Grace, Martin Chodůr a pan Samek ze státní opery Praha, což si myslím, že je pro Karlovaráky výborný zážitek a i ta dramaturgie celého koncertu tak zapadá do toho adventního období, takže já si myslím, že to je pro všechny Karlovaráky výborná příležitost vidět nádhernou muziku. Při koncertu zazněly skladby George Gershwina, písně Leonarda Bernsteina z muzikálu West Side Story a píseň Johna Kandera New York, New York. Dále zazněly melodie Čajkovského, Händla, Pucciniho a Franka. Koncert ukončila Gruberova Tichá noc. Účinkující a hosté koncertu uctili památku Václava Havla minutou ticha.